Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný a pojďme se podívat do země E4, E5, do země, kde vládli mistři světa a do země, která se považuje za nejlepší odpovědí černého proti tahu E4. Teda není to jenom zahájení, není to jenom teorie, ale je to i učebnice šachové hry a kdo by chtěl hrát dobré šachy a rozumět této hře, tak všechno najde v těchto pozicích. Začneme vedlejšími variantami a jedna z těch vedlejších je slezna B5. Nebudeme se tím moc zdržovat, ale pro pořádek si to ukážeme, jak se na to má hrát. Největší nevýhoda tohoto tahu, že míří do prázdna. Není na C6 jezdec a proto ten střelec je tam takový nešikovný. Možná čeká, že to přejde do nějakých španělských tutur, ale my tam nemusíme přecházet a často můžeme zahrát C6 a D5. Ale nebudeme pospíchat a zeptáme se toho bílého, tahem jezdec na F6, jak si pochrání na E4 pěšce. A tohle to je důležitý, aby ten bílý to zahrál dobře, protože když to zahraje špatně, tak může stát možná už ve třetím tahu hodně špatně, třeba tahem jezdec na C3. Tak vypadá normálně, že jste si pochránili jako bílý na E4 pěšce, ale může přijít C6 a ještě kdyby přišlo střelec na A4, přijde B5, B4 a máte o pěšce víc, takže opravdu tohleto není dobrý a budeme se často vracet do původních tahů, ať si to trošičku zopakujeme. Střelec na B5, jezdec na F6 a nejlepší je D4. Využijeme toho, že na C6 nestojí jezdec a můžeme zahrát C6 pěšcem. No a stejně, kdyby ten bílý zahrál špatně, tak zahraje střelec na A4. A dá se to využít vzetím na E4, bílý dobere na E5, máte dvě možnosti, jak teďka toho bílého potrestat. Taková zajímavá je vzetná farba jezdcem, protože když to dobere král, dáte šach a vemete si střelce. Možná lepší varianta po střelec na A4 je vzetí, a nemusíte vzít na F2, ale zahráte střelec na C5. Hrozba bude možná ještě větší. A jediná obrana je jezdec na H3. Donutili jste toho bílého mít špatně postaveného na H3 jezdce a špatně postaveného střelce. A ta, který zahráte z radostí, je D5, kdy hrozíte vzít na H3. A hrozíte vzít na F2. A i kdyby tohleto všecko ten bílý přežil, tak špatně postavená figurka na A4, špatně postavená figurka na H3, možná nějací dvojpěšci a černý je úplně v pohodě. Platí základní pravidlo, že když na vás někdo zahraje takové vedlejší varianty, tak vás chce překvapit. Není to žádná varianta, která by vás měla ohrozit, a které byste se měli bát. Stačí hrát normální tahy. Po tahu D4, teda nejlepší je C6, vzetí, střelec na D3 a jediný tah, který si tady byste si mohli pamatovat, že půjde na C5 jezdec a vemete si kdykoliv tohoto střelce. A i když se to jmenuje možná střelcová hra nebo nějaká vedlejší varianta, tak střelec tady už dlouho nebude hrát. Černý je tady úplně v pohodě a jak jsem říkal, šachy jsou nejenom o teorii, ale i o pochopení to, co se má hrát. A největší výhoda toho bílého je, že na vašem území na E5 má pěšce, proto je dobré hrát podle pravidla, že když je něco na vašem území, tak je to nebezpečí a máte se toho zbavit. A v tomto okamžiku je ten nejlepší okamžik, kdy ten černý zahraje F6, a dál se nemusíme dívat, je to typická pozice, kde ten černý je absolutně v pohodě a tahle varianta, vedlejší varianta, mu určitě nenahání strach. Pojďme se podívat na možná zajímavou variantu, která může být tak spíš do bleskovky. Na druhé straně, když se chceme podívat na všechno, tak se pojďme podívat i na tuhletu variantu. Nejlepší odpovědí je jezdec na C6.
Po střelec na C4, což věřím tomu, že to je jediný tah, který odůvodní myšlenku tahu dáma na H5, je nejlepší G6. A když bude stále ten bílý říkat, že to hraje správně, tak jediný tah, který opravdu ještě jednou dá důvod hrát tohleto zahájení takto, je dáma na F3. A nejlepší odpovědí je asi jezdec na F6. Dokončíte vývin a využijete toho, že ten bílý ztratil několik temp, které mu nemůžou přinést výhodu. Dáma na F3 má tu nevýhodu, že ten jezdec, který by chtěl hrát na F3, musí na E2 a tam nebude stát tak dobře, jak by stál na F3. Dáváte dohry figurky. Po tahu D6 jste ještě donutili toho bílýho zahrát tak H3. A takový typický motiv v těchto pozicích je, že když máte možnost, tak si můžete tohoto střelce odebrat. Tento střelec často bývá nejbezpečnější figurka, která vám hrozí největší nebezpečí, proto jezdec na A5 a můžete si vzít někdy toho střelce. Kdyby ten bílý dal šach, dostane takto, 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 takto a v této pozici ten černý stojí lépe. Vezme si kdykoliv na B3 a nemá žádné starosti. Pojďme se podívat na další variantu, protože těch variant bude hodně. Tohle to už je trošičku víc zajímavé a je to tah C3. Jezdec na F6 a zeptáme se toho bílého, jak bude řešit na D4, na E4 pěšce. Tak D4 je asi ten jediný, který dává smysl. Vemete na E4 a po D5 dáte střelec na C5. Samozřejmě nemusíte, ale je tohleto nejzajímavější malinko toho bílého pozlobit. Můžete mu dát figuru za dva pěšce a za útok. Jak říkám, tohleto se tak často nehrává, takže se toho nemusíte bát, že by se vám to stalo. Na druhé straně můžeme se na to podívat, třeba co by bylo po tahu střelec na E3. Vezmete a někdy bývá nepříjemný tah střelec na A6. Varianta, která je tady pro pořádek, abychom se na všechno podívali. Někdo si může říkat, že té teorie bude hodně. Nebude jí málo, na druhé straně získáte odpověď proti tahu E4 na celý život, takže bych to nezatracoval a opravdu se na to podíval, protože věřím tomu, že to zahájení stojí za to hrát. Takže tah C3, jezdec na F6, D4, vzetí, vzetí, střelec na C5, na F2, nejlepší je dáma D5, takto a rošáda. A pod cekra B7, podle teorie, by to ten bílý nemusel přežít. Můžeme se podívat na tuhletu variantu. Ale jak říkám, hraje se to tak málo, že tohleto se vám asi nestane. Dostaneme se do pozice, kde jediný, kdo hraje, je černý. A můžou vás tyhle ty šachy opravdu bavit. Neříkám, že to takto musíte hrát. Je to zajímavé. Když to takto nebudete hrát, tak stačí hrát normální tahy. Tak jo, pojďme se podívat, co nás čeká teďka už zajímavějšího. A tohleto už se stane docela často, že dostanete tah C3. A spoustu velmistrů doporučuje nebát se toho a vzít si na C3. Další možnost je D5, takže vám teďka ukážu obě dvě možnosti. A tohleto už bych bral vážně, protože tohleto je taková oblíbená varianta hráčů kolem 2100. Mají aktivitu a za aktivitu jsou ochotní obětovat materiál. Když se nevyhrát, tak si ho můžeme vzít. A zapamatujeme si, že po vzetí jezdcem dáme střelec na B4. Kdyby ještě přišlo střelec na C4, tak si můžeme vzít na B2 a zahrajeme D6. Máme, myslím si, že o dva navíc pěšce. Naše myšlenka je hlavně vyměnit tohoto střelce. Když vyměníme bílo po nějaký,
tak nám nehrozí skoro žádné nebezpečí a za pár tahů se budeme ptát toho bílého, jakou má kompenzaci za ztracený materiál. Dejme tomu, že by přišlo dáma na B3 a nebojíme se a zahrajeme střelec na E6. Vrátíme materiál a po dáma E7, třeba dáma F5, dáma F7, se zeptáme toho bílého, jakou má kompenzaci za to, že má méně pěšců. Takže tohle to není dobrý. A když teda půjdu ještě jednou, ať si to dobře zapamatujeme, můžeme vzít na D4 a vezmeme na C3. Nejlepší je asi vzetí na C3 a zahrajeme střelec na B4. Máme víc materiálu, můžeme měnit a po střelec na C4 vyměníme na C3. Tím na dobro, nejenom, že máme víc materiálu, ale udělali jsme tomu bílému i slabinky a zahrajeme D6. Připravujeme tah střelec na E6. A když vyměníme tyto střelce, tak jediný, kdo bude hrát na výhru, bude černý. Třeba po rošádě přijde jezdec na F6, střelec na G4, střelec na B5, rošáda. Máme víc materiálu a stojíme lépe. Ještě co nás tady teda může překvapit, je střelec na B4, vzetí na C3 si musíme zapamatovat a zahrajeme D6. Asi se dá zahrát i tady dáma B3, tak na F7 si pochráníme a pokusíme se zarošovat. Vezmem. C5, šach. A s radostí uhneme na F8, protože my jsme teda malinko nešikovní s králem, ale za odměnu máme víc pěšců a stačí dát do hry střelce a i tady to bude jenom ten černý, kdo bude hrát na výhru. Tahle ta varianta je docela častá, takže se na ně ještě podíváme a podíváme se teda na celou variantu. Zatím na C3 si musíme pamatovat a je tady nebezpečný tah jezdec na G5. Od toho máme ve hře tohoto jezdce, který spůjde na E5 a pochrání si na F7 a ještě donutí toho bílého ztrácet čas. H6 vyženeme jezdce, když ten jezdce se vrátí, tak už tam opravdu nic nemá, takže musí přijít asi F4, dáma E7, vzetí. A i tady se zeptáme toho bílého, co má za ty pěšce, které postrácel. Vezmeme šach, jasně lepší, střelec na D7, vzetí a v této variantě můžeme jít do lepší koncovky, která po věž H4 přijde věž E4 a i tady ten černý má dobré předpoklady hrát tohleto na víru. Tak, tohleto byla vzorová partie téhleté varianty a komu se to nelíbí, tak může hrát tady tohleto. Tohleto se možná dneska hrává častěji a je to pro toho černého méně nebezpečné. Po D4 se vezme a po C3 se zahraje D5. A ta pozice dostane docela vynucený směr. Vzetí na D5 dáma D5 a hrozí vám jezdec na C3. Na to budete připraveni zahrát střelec na B4, ale mezi tím ještě zahráte střelec na G4. Když to půjde, dáte velkou rošádu. A když to nepůjde, tak to půjde přesně podle této varianty, která pošle toho černého do příjemnější her v koncovce. Šach, kůň C3, vzetí na F3 a tak dáma C4. Dáma C4 je docela dáma, která je protivná, která donutí toho bílého tu dámu vyměnit. Ten bílý může měnit dáma B3 nebo dáma E2, může vložit výměnu na C6. Na druhé straně nic moc se nestane. Při vzetí na C6 doberte pěšcem. Je pro vás důležité, aby ta dáma zůstala co nejdýl na C4 a tu dámu jste vyměnili. A po výměně dáma E2 vemete a jdete do koncovky. Jaká ta koncovka je? Je tady slabý na D4 a je tady dvojpěšec. Za toho dvojpěšce
Když se podíváte, tak ten černý může hrát na B sloupci a na E sloupci. Kdykoliv můžete vzít na C3 a tahle ta koncovka je prý lepší za černýho. Minimálně si ho můžete zahrát, ale proč hrál bílý tuhletu variantu? Protože vás chtěl nachytat v nějaké taktice, v nějakém náskoku ve vývinu a v útoku. Tady tohleto je přesný opak toho, co ten bílý chtěl. Může to pokračovat třeba tahem. Takto je na F5, střez na A5, šach. Kdybyste tohleto chtěli hrát, tak vám doporučím si několik partií přehrát v chessbase, abyste věděli, jak se tyhle ty pozice hrají. Teda pojďme ještě jednou do té hlavního postavení, kde jsem říkal před pár sekundama, že jde vzít na C3 nebo dáte D5 s tím, že jdete do koncovky. Možná je dobré se dívat na to, s kým hrajete. Jestli to je útočný hráč, lepší hráč nebo slabší hráč, tak si můžete vybrat, který styl hry mu asi nesedí. Takže dáma B3 může přijít, dámu vyměníte, na to čekáte, jde vzít ještě na C6 a vzniká něco podobného. Nemusí tady černý rošovat a jde honem do centra. Dávají se věžky do hry. Zetí vzetí. A někde tady by ten černý už mohl stát lépe. Otázka bude, jestli tento jezdec bude stát lépe než tento střelec. Tento střelec na C1 má trošku problémy, že na D4 je pěšec na černém barvě a může to být slabinka. Proto pojďme ještě jednou. Ať si to dobře zapamatujeme, do té koncovky vezmu, dáma C4, podáma B3, vezmu a když zahraju jezdec na E7, tak mě i ten bílý nepokazí pěšce, na druhé straně má dva střelce a i to se počítá. Tak A6 je dobrý, aby ten jezdec nemohl na B5, pro všechny důvody se to může vyplatit. A vzorová partie říká, že ten černý často rošuje na velkou stranu, uhne na B8 a dá věž na E8 a v těchto pozicích to se hodnotí, jako že ten černý by měl stát lépe. I tady doporučím se podívat na vzorové partie. Tak jo, pojďme dál a pojďme se podívat ještě na jednu z vedlejších variant a to je D4. Kdyby to přišlo C3, tak to přechází do pozic, které jsme si teďka ukazovali, proto dáma D4 může být zajímavé. Ta hra může pokračovat, že si vezmete tempo, dáte do hry jezdce a po jezdce na C3 zahráte střelec na B4. Tak kdyby křičníkem po střelec na D2, rošáda, běž E8, dá se hrát dáma G3, a můžete hrát opatrně tak D6, dá se ho tady trošku vyzkoušet tahem jezdec na E4, po vzetí, střelec na F4, ten bílý může obětovat pěšce za nějaký útok, po jezdec H3, dalo by se říct, že vypadá to nebezpečně, kdyby tam nebyl tah jezdec na D4. Vzít nejde pro šach na D2 a černý je ten, kdo možná bude aktivnější. Pojďme se podívat teda ještě na jednu z těchto variant a už za chviličku se podíváme na královský gambit, který možná bude zajímavější. Dáme do hry jezdce a po jezdce na C3 zahráme střelec na B4. Není potřeba se tyhle ty vedlejší varianty úplně učit, protože to moc lidí nehraje a stačí dávat do hry figurky a nebýt překvapený, že to tak nějak hraje ten bílý. Když to tak chce hrát, tak ať to tak hraje. Střelec na F4, dáma F6, jezdec na H3, D6 a tady vzorová partie říká, že jde zahrát na E2 a jde zahrát střelec na A3. Docela zajímavé legrácky, jak to asi pokračuje. Při vzetí na A3 přijde šach,
Šach nejde na D2, protože to je mat. Takže docela aktivitka. Kdo chce, může tady remizovat. Ale já tomu nevěřím, že by si tohleto někdo zapamatoval a nějak to takto hrál. Černý je tady v pohodě. Tak jo, co nás čeká dál? Věřím tomu, že se podíváme na něco zajímavějšího a to je F4 v druhém tahu, královský gambit. Zahájení, které možná nahánělo strach, ale když víte na to hrát, tak určitě se vám to bude hrát příjemně. Takže, co je první bod, je vzetí na F4. A ten bílý má několik možností. Buď zahraje střes na C4, a dovolí vám šach na H4, nebo častější je na F3 jezdec, aby ten šach na tom H4 nebyl. Pojďme se podívat, co je po střelec na C4. Přijde šach, když vám dovolí soupeř dát šach, tak ho dáte a zahráte D6. A hlavní myšlenka je zahrát co nejdříve střelec na E6. Když se vám podaří vyměnit tyhle ty střelce, tak vám nehrozí žádné nebezpečí a problémy může mít bílý, protože na F1 má krále. D6 je tah s vykřičníkem a je dobré si ho pamatovat. Stejně ten tah jednou zahráte, protože byste nedali bez toho tahu do hry střelce. Takže D6. Bílý může zahrát D4 a vydáte střelec E6 a třeba kdyby ten bílý zahrál dama D3, tak je dobré si pamatovat tento postup, který v těchto pozicích je hodně typický. A ten postup je, že dáte jezdce na F6 a pak ho dáte na H5, abyste si pochránili na F4 pěšce. Tohoto je varianta, která je z vedlejší variant, ale pojďme se podívat teda ještě jednou, jak to může stát. Po střelec na C4, šach, D6 a po jezdec na C3, přijde střez na E6. Dáte jezdce na D7 a ten jezdec druhý jde na F6. A tohle je výstavba, kterou si můžete zapamatovat, protože každá figurka má v této hře nějaký význam. Střelec se může kdykoliv vzít za střelce na B3. Jezdec čeká, až bude vhodný okamžik a půjde na H5 a zeptá se toho bílého, jak dobere zpátky svého F4 pěšce, kterého má teďka méně a jste připraveni hrát velkou rušádu. Takže jezdec na F6, dáma F3. Může přijít jezdec a vy potřebujete dámou si tohoto F4 pěšce pochránit, proto jdete dáma H6 a třeba H4, jezdec na H5. Zarošujete, dáte figurky do hry a zeptáte se bílého, jak dobere zpátky svého F4 pěšce. Potom se zeptáte bílého, jak vyřeší postavení tohoto krále. Takže pojďme zpátky, je to docela časté zahájení a už stojí za to se v něm malinko víc vyznat. Takže kdyby vám tady zahrál bílý jezdce na C3, tak jenom dobré si pamatovat šach a dáma E7. Ten postup je opravdu dobrý a ten král na tom E2 stojí hodně špatně. Takže pojďme dál. F4. Střelec na C4 si říkáme, že v tomto okamžiku je možná trošičku riskantní. Dáte D6. Jezdec na C3. Ty tahy jsou teďka hodně podobné. Dáte do hry jednoho střelce, jednoho jezdce a dalšího jezdce. Takže zahráte pomalu, jednoduše. Dáte do hry lehké figurky a potřeba tahu dáma F3. Může přijít ještě tah jezdec na B5, jakože vám hrozí viličky, rošára, vzetí, dáte do hry krále a vezmete si na E4. Takže tohleto je taky něco, co vás neohrozí. A pojďme se podívat ještě po D4 dáte do hry jezdce a po dáma F3. To je asi nejlepší tah. Odpovídáte, protože vám napadá ten bílý dvakrát na F4, tak čekáte, až bude potřeba a potřeba je právě teď zahrát jezdcem na H5, abyste si pochránili na F4. Máte
Běžce více. Máte zatím lepšího krále a čekáte na to, co ten bílý udělá za to, aby měl kompenzaci. Kdyby teďka ten bílý zahrál jezdcem na B5, tak nejlepší odpověď je král D8 a po nějaké výměně střelců E5 je dobrý tah král C8. A po dáma C3, C6. Ano, dáte zpátky pěšce. Na druhé straně tento bude asi slabý. Tady si všimněte, jak dobře stojí na H5 jezdec, který brání tohoto pěšce. A máte za chvilinku všechny figurky ve hře a budete stát jenom a jenom líp. Takže ještě jednou, tohle to není tak těžký. Já to opakuji proto, aby ta výstavba, kterou ten černý hraje na střelec na C4, byla jasná. Takže dáme šach, D6, dáme do hry střelce, jezdce a jezdce. Tak, dáma F3 je asi nejlepší. Pochráníme a po tahu G3 tedy může přijít, vezmeme král G2 a jezdec H na F6. Pokusíme se vyměnit dámy. To je plán číslo 2, který se stane po tahu dáma G4. A budete stát úplně v pohodě. Tady A6 dáte do hry figurky, máte, myslím, pěšce víc. A stojíte v pohodě. Tak jo, pojďme se podívat teda na další variantu královského gambitu, která je možná větší výzvou. A to je ta, že ten bílý zahraje jezdcem na F3. Opět zahrajeme stejně a zahrajeme jezdcem na F6. Když přijde E5, tak si pamatujme, že tento jezdec, jeho úkolem je bránit na F4 a proto zahraje jezdec na H5. A nejčastější tah, co ten bílý hrává, je zahrát střelec na E2, aby s dámou a střelcem vám napadlo tohoto jezdce. Samozřejmě nějaký odskok není dobrý, protože jakmile odskočí jezdec, dostanete šach. Ten jezdec tady má za úkol, aby tento šach nebyl. Takže zatím se nemusí ten černý bát nějakých odskoků a může dávat do hry figurky. Zahraje D6. A to je tah, který říká, že opět, když je něco na vašem území, tak to tam nepatří. A po rošádě jedete na C6, dáte G6. A budete dávat do hry figurky a uvidíte, jak to ten bílý bude hrát. Může zahrát něco takového to. Vzetí. D5, jezdec na E5 a jezdec na D2 je asi nejlepší tah. Kdyby přišlo vzetí na E5, vezmete Dčkem a tahle ta lavina je pro toho bílýho docela nepříjemná, takže vzetí na E5 není moc dobré. Kdyby přišlo jezdec na D4, tak docela zajímavý tah je střelec na G4. Protože samozřejmě tady visí figurka, ale i visí tady figurka, protože tento střelec se na něho nepříjemně dívá, takže i tohleto nás neohrozí. A asi nejlepší tah je jezdec na D2. Dá se zahrát docela zajímavě rošáda, že mu vrátíme toho pěšce, třeba takto pěškou. A co je na tom tak zajímavého, že ty bílého figurky, který hrál aktivní zahájení, útočné zahájení, se nějak zamotali a vy jako černý můžete převzít iniciativu a stát výborně. Vy si tady nemusíte pamatovat. Kdyby ještě jednou, pojďme se podívat na tu variantu, ať si to dobře zapamatujeme. Střelec E2, nemusíme pospíchat s obranou toho jezdce, samozřejmě můžeme kdykoliv zahrát G6. Tady není tak důležité přesné tahy, ale abyste se dostali do pozice, kde chcete být. A po D4, G6, vzetí, jdete na E5. Ten bílý to nechce vzít, protože byste dobrali pěšcem a pak by se ta lavina jednou rozeběhla. Takže to je docela příjemný a nejlepší je na D2. Můžete se i vrátit na F6 koněm, i když se ukazovalo, že jde i rošáda.
Takže se můžete vrátit na F6 koně, dáte zpátky pěšce, ale ten čas toho bílého se ukazuje tady, kdy ten bílý má spoustu figurek špatně postavených a zahání jste prožili docela dobře. Na druhé straně někde v koncovce máte převahu 3-2 a ta převaha se dá někdy využít. To je asi všechno, co byste o téhleté variantě měli vědět. Opět doporučím tomu, kdo tohleto chce hrát dobře, aby se podíval na vzorové partie, jak se tohleto hraje, a pak se vám to bude hrát nejenom silně, ale i dobře. F5 je tady správně a nejsem si tady jistý, že ten bílý má nějaký aktivní plán a aktivní hru, kterou právě chtěl mít, když hraje tohleto zahájení. Tak jo, to byla taková varianta, která byla zajímavá, zajímavá partie. Pojďme se podívat dál. Podíváme se na to ještě jednou. A toto vypadá jako, že to je všecko o královském gambitu, co jsme si chtěli ukázat. Ještě, kdyby ten bílý zahrál třeba jezdec na C3, tak vydáte D5. Jednoduchý, silný. Po nějakém vzetí jste okamžitě vyrovnali hru. Tady ten bílý nic nemá. Když ten bílý vám dovolí zahrát D5, tak zahrajete tak D5. Pojďme se podívat, co nás ještě čeká. Dívali jsme se na střelec na B5 a víme, že to není nic moc. Dívali jsme se na dáma H5 a známe na to dobrou odpověď. A dívali jsme se i na varianty, kdy ten bílý obětuje pěšce. A může třeba takto obětovat i figuru. To jsou postavení a pozice, které je dobré si pamatovat, takže jenom pro zopakování těchto her byste měli vědět, že třeba tady přijde dáma H4 a D6. Tady je to asi všechno, co si můžete zapamatovat. A příště se podíváme na střelec na C4. Tak jo, tohle to bylo dneska všechno. Já bych si moc přál, aby se vám tahle ta teorie líbila, protože E4, E5 je hodně solidní, je to časem prověřené, je to prověřené mistry světa a když chcete mít opravdu dobré zahájení, tak se naučte E4, E5. Přeju vám překrásný den a potkáme se u dalšího dílu, kde už se podíváme na hru čtyř jezdců a další probné legrácky. Mějte se pěkně a někdy příště na YouTube. Čau, čau, čau.